Pro nás je to zajímavý, my to vlastně jako jenom nenatáčíme, my to celý jako nekonstruujeme, jak bych to řekl. Žijeme. Zkoumáme. A žijeme hlavně nakrátko a o tom to je, že si má člověk prožít ten život, jak nejlíp umí. Jo, no to je jasný, no. A vy to, já nevím, jak bych to řekl. Jakože vy si... Myslím si, že vaše práce má určitý způsobem smysl. Proč myslíte, že má naše práce smysl? No, protože ji děláte s určitým zaujetím a chcete něčeho dosáhnout. Jako chcete ten průzkum... Čeho chceme dosáhnout tady? Jestli to má ty klady, jestli to má ty zápory toho nakupování. Aha. Tak takhle. Co děláte vy se zaujetím? Já, abych pravdu řekla, spíš mě tomu nutí už okolnosti. Jako se zaujetím, ráda si přečtu, ráda si maluju, kreslím, hraju, zpívám. Zpívám teda, to jo. Zaspívala byste nám? No, můžu zaspívat. Tak my vám zaspíváme s Michalkou. Tak jo. Dobře. Jak to začíná? Hi ho. No, tak. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet. Everybody will be happy. Zum gali gali gali, zum gali gali, zum gali gali gali, zum gali gali. Hi ho, nobody's at home. Meet not, drink not, money have I not yet.